Takže, tak počkej, Takže Děčínská liga výjimečných rok 2009 pro vás uspořádala netradiční, naprosto dokonalou soutěž v čepování piva. Máme tady speciální prostředí, připravené speciální pomůcky, mezi které patří půl litr. Kde detail? Tak, pípa. Obsluha pípy a detaily. Takže detaily budou potom. Takže nyní bychom vám představili hlavního organizátora akce, čímž je Honza. Povstaň. Tak, samozřejmě soutěž se nemůže obejít bez hlavního rozhodčího a časomíry Diana, že je detail na stopky 00. Tak, dál vám musíme představit porotce a notáře, kteří budou ručit za kvalitu této akce a za to, že to prostě nikdo nepodmáznul, což je Marek. Vidíte, vážný výraz, nebojte se nic. A Pája a Alča. Alča vypadá trochu úplatně, ale zdání klame. Ona je jen přes žirafy, což tady nikdo nemá. Ani v zoo. Tak, pak jako nezbytná součást hlavní technik Pavel se svým náčiním, který zodpovídá za stav nářadí. A samozřejmě nic nemůže bez sponzora. Ta peněženka neklame, ta je opravdu takhle nabouchaná. A kdyby náhodou si něco stalo komukoliv z účastněných, máme tady první pomoc a zdravotní sestřičku. Vypadá hodně zodpovědně, nenechte se mýlit, možná se vám zdá, že už je trošku napitá, ale ta flaška fakt nebyla plná. To je přirozený obličej. Tak. A ještě vám představíme hlavního kameramana, což je Vítě. Tak. A režisér. Režisér, což... No dobře, no. Dobrý. Takže já myslím, že se můžeme připravit. Hlavní technik je všechno připraveno. Časomíra připravená. Počkej, ještě ne, záběr na Vaška. Tak, a náš soutěžící Václav. Václave, jsi připraven? Myslíš si, že tento rekord je ve tvých silách? 9,50. Takže máme tady naplnění půl litru. Máš na to? Tak, pozor, startujeme. Komise se kouká, jo, porotci. Připravit, pozor. A jedem, časomíra jedem. Krása, záběr, detail, je to v pořádku? Je to v pořádku. A zase, tak. Potřebujeme detail na stopky. No dobře, je to trošku podplacený i režisér, no, stovky bohužel nešli zaostřit, no ale všichni víme, že čas byl 2:14. 2 minuty. Čeho? Sekundy. Já myslím, že si zaslouží potlesk. Ještě se musíme zeptat, co na to porada. Myslíte si, že to legálně? Legální výkon. Já myslím, Vašku, že bys mohl teď pro fotografii nějakou vítěznou pózu. Dobře, výborně. Je to kamera. No, do kamery pro fotografii samozřejmě, tak. A teď jako na závěr pro vítěze tady máme velký překvapení. Všichni střečujeme, nechci schovnu. Připravit a pozor. Ještě jednou.